Je tady pan Odvárka? Je, to mi spad kámen ze srdce. A nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými jsou Aňa a Lela Geislerovi. Aňa, Aňa i Lela Geislerovi už tady obě byly, ale my jsme právě chtěli zkusit, co to hodí, když přijdete společně, taky protože jste společně vydali knížku, kterou psala Aňa, ale ilustrovala Lela. Já mám hrozný problém s těma vašima jménama, protože vy jste Anna a Lenka, pak je ještě Ester, ale vy máte tohleto Aňa, Lela, Eti, Eťa. Takže já se v tom hrozně těžko orientuju, ale pak si v tom, když tak udělám přehled, nebo si udělám poznámky. Chcete si to vzít do ručky? Tohle bych si vzal do ruky, prosím vás. Je to samozřejmě pro vás, jak se to tady dělá. No, ale je to i pro Ivanku, je to tam napsané. No, ale ono to má moc hezkou úpravu, já už jsem to totiž viděl. Ono je to moc hezky udělaný, opravdu. To jste dělala vy. Jo. Vy jste psala obsah. Jo, já říkám lidem, nekažte si tu krásu tím čtením, jenom si to prohlížejte. Ne, ale tak to vypadá půvabně a vlastně jsou to sloupky, co jste psala asi 5 let nebo kolik, že jo, do L nebo kam. A sestra to ilustrovala, nebo ilustrovala to vhodně? Vhodně nebo hodně? Vhodně. No vhodně, no tak někde jsem četl, že jste byla nespokojená s některýma kresbama, že tam vypadáte unaveně nebo co. Ne, já jsem požádala Lelu, ale to už bylo v průběhu toho... jeden případ. Jo takhle, jo počkat, tak se tím mluví o dvou věcech. V průběhu těch let, co to Lela ilustrovala, jsem jí párkrát požádala, ať mi všude nedělá skleničku do ruky. Ale myslím, že když jsem jí o to žádala, tak jsem jí taky měla v ruce. A když jsme to ilustrovali, jako do knížky, tak to se projevila Leli únava, protože ani Lela sama nevěděla, proč tam tu věc nakreslila a s textem to nijak nesouviselo. No, co říkala Lela? Ty narážíš na ten jehelníček? No, ten jehelníček. Ale jaký tam, jehelníček? Co bychom se do toho zamotali? Ne, mě to zajímá, ten jehelníček. Nakonec to tam ani není. V korekturách zkrátka jsme narazili na zvláštní předmět, který nějak nekorespondoval s textem. A došli jsme potom takovou jakoby... Ale jaký, jako jehelníček? Jehelníček, ano, byl to jehelníček. Jako vy jste nakreslila jehelníček. Tak, já jsem jako chtěla, aby ta knížka byla taková jako vyšperkovaná. A no, pak jsem se vrhla do toho dělat takový jako detaily, které se tam objevují. A nějak v tom zápalu a zároveň únavě jsem vytvořila nějaký jehelníček, který nikdo nemohl poznat, co to je. A pak, no, jehelníček, pak jsem to je, vyhodil. Ale, pardon, jestli já něco třeba poznám na první pohled, je to jehelníček. No ne, se podívám, vidím jehelníček. Tak to byla chyba, vidíš. A jsou různý takovej, ten na ruku je jehelníček, že jo. No ale je, no. No, pak může být takovej hříbek nebo co. No tak. Tak je, celý moje dětství jsou jehelníčky. Tak nakonec vypad, tak to je škoda, no. Mimo jiné, jak vy kreslíte rychle? No, tohle byly takový většinou rychle. Tady máme ilustraci. No ne, ale celkově, když kreslíte rychle? Jak? No, jestli kreslíte rychle. Jestli o tom třeba přemýšlím, nebo ne, tak? Ne, rychle jsem se ptal. Myslím, že kreslím rychle. Třeba v obličej. Jestli v termínu. Jo, to jo. Ne v termínu, jako... Na to se neptejte. Ne, jestli... Tak ne, tak podívejte. Já jsem myslel, že bychom to zkusili. Já bych vám dal tady papír. To by mohla být unikátní věc, že byste mohla přitom v našem rozhovoru kreslit ten rozhovor. No, já to nebudu vnímat. Budete? Když tak si dáte přestávku na vnímání, abyste mohla zaznamenávat ten rozhovor trošku. Pokusím se. Jo, ale vnímejte, protože třeba tohle je vaše práce, že jo? A vy kromě toho dělat první rok. Tohle je první rok jako těch sloupků nebo těch textů. Ono je to dohromady za 5 let. To je docela řehole, že jo? No, když jsem to nesla do toho nakladatelství, tak jsem říkala, já myslím, že jsem to psala tak třeba 2, možná skoro 3 roky.
A až když si to odnesla ta redaktorka, tak ona mi říká, že je to pět let. A no. Já jsem si to nějak neuvědomila a celkem jsem byla překvapená. Vy jste tři sestry, že jo? Ještě Ester. Mm-hmm. Ester je tady, jo? Ano. Tak pojďte sem, co byste tam dělala? Kdo tady je? Burgeisterů, ať sem jde, prosím vám. A nevím, kolik vás tu je. No, Ester nechce. Ne. Ale Ester je nejmladší, ne? Lela je nejstarší, pak je Aňa a pak je Ester. Může se vám říkat Ester, nevadí vám, že neříkám Eti nebo Eta nebo... No ne, tak to je úplná zkáza pro mě a s těma dětma na to se úplně bojím zeptat, ale na to si možná vezmu tušku a papír, protože... Tak, Aňa má tři děti, že jo? Ano. Já bych si napsal, jak se jmenujou. Bruno, no už to začalo. Ale Bruno, Stella. není to změněný, on se jmenuje Bruno. Bruno. Neměnili jsme to zatím. Není to jako původně Bert, ale říkáme mu Bruno. Ne, jako, je to prostě ne. Bruno, pak je Stella a pak je Max. Tak, a Lela má děti? Já mám Ferenc a Mária. A holčička je z toho co? Mária. Ferenc, Mária a Eťa, jsem pyšnej, si to pamatuju. A počkej, si to musím napsat, tohle má Aňa, tohle má Lela a Eťa. A já si napíšu Eti, můžu, ne? A Eti má? Eťa má... Jendu. Cože? Jeníka. Honzička. Jo. No. Ona má Honzu. A Miu. Mia. A Miu, jako Mia Ferou. Mhm. Mia. U vás je hezký, že jako ta rodina pořád držíte pohromadě, taky vlastně ty tři sestry, to je určitý stmelení, ne? No je. Je to taková klasika. Klasika, takový Čechov trošku. Pohádková. Ne, ale tak a někdy to může vést k o to větším rozporům, anebo k o to většímu stmelení, tak vás bych typoval, že byste spíš ty k sobě. My jsme poměrně funkční trojice, řekl, no. Že? Jo. Škoda, že Ester sem nechce, že jo? Pojď, taky jde. Eti, pojďte. A Etina, a co ona dělá, Eti? No, Eťa. Eťa? Eťa je strašně zajímavá, Eťa. Eťa, no to mě mrzí teda, že tu není jediná, no. Takže dělá herečku. Pak jediná vlastně z nás to dotáhla, že dodělala vysokou školu. Já ani nezačala s ničím takovým, ale to nedokončila a ona ji dostudovala. Dotáhla. A vlastně vystudovala, Akademii výtvarných umění, koncept. Video art a koncept, něco takového. Prosím, to je zajímavý. A pak, a teď pracuje v L, jak se ten kruh uzavírá. Jo. Pracuje jako produkční, obrovsky schopná produkční. Čehokoliv. Čehokoliv. Prosím vás, a teď druhá taková delikátní věc. Když vy máte každá svoji rodinu, jak to pak je, když se ty rodiny takhle prohnou třeba? To je velký. A stane se to někdy? No, hodně. Jo. Hodně, no. Se to stává, no. Jo, no. Jako často? Často. A dobrý, všichni se snesete? Víceméně všichni se snášíme jako dobře. A ne? Jo. To je výborný nápad. Aňa se podívá na Lelu a ta se podívá na Eťu a ta se podívá na mě a jsme zpátky, hele. Ne. No ne, tak znáte to. Je obrovská, jako je fakt veliká a právě myslím, že jako opravdu jako funkční. Jako, no že... v tom je ta síla, no. No ale znáte to, tak tam si přivedou partnery, že jo. Tak u vás je to zajímavý o to víc, že jste tři sestry, či přijou tři chlapy, minimálně teda. To minimálně. Minimálně, že jo. Že my máme ještě různý externisty, jak říká máma, že jo. No, pak zase, jo. A ona to říká třeba i o takových kočičkách, co třeba přicházejí k nám, který u nás nebydlí nastal, že jo. Tak vždycky říká, že máme naše kočky a pak jsou externisti, který jenom docházejí třeba tak na jídlo. Tak u těch koček mě to tak nebere jako u těch chlapů. Ale že tak... jako přijde nějaký další kocourek ještě. A... Jako to je nějaký krátkodobej takovej, jako. Ale tak ne, tak třeba z dávný minulosti, ale furt rádi chodí, mají rádi mámu naši. Vy s tím nemáte problém, že jedna řekne druhý, tenhle mi nesedí? Ten tvůj, jako. To my si to neříkám. Vy si to neříkáte? Ne? Nekoukejte pořád na Eťu. No ne, tak je to delikátní někdy, že jo? Delikátní někdy, tak samozřejmě jsou různý zašmodrchance v těch rodinách, ale... Třeba, když problém. Budu mluvit za sebe, tak mě, když něco vadí, tak já to říkám napřímo těch, který se to týká, a tak... Že to řeknete tomu partnerovi rovnou. Například.
Jo. A já, my fakt nemáme takový výběr prostě sester, když toho člověka milujou, tak já jsem k tomu nebudu vyjadřovat. No je to správný, to nějak... no. To si můžeme říct pak sami bokem někde, že jo. No, ale je to zajímavé, když takhle spolu děláte knížku nebo to, a proč se na tom nepodílela Eťa? No, Eťa nám to pokřtila. Eťa to pokřtila? No. Jako ty ilustrace a celá ta výprava je krásná, je taková bohatá, to je dneska celkem nezvyklý. Jste si tam něco přečet? To miluji. Aha, nadpis. Nadpisy. No ne, tak já jsem neměl kdy to číst, jo. No. Ale já si na tohle udělám klid, že jo. Já tomu věřím. Odjedu na týden nahory. Ale podívejte, mě stačí ty titulky. Miluj, rozumím. Žij, rozumím. Vyjmout, vložit, rozumím. Balíček, chápu. Jako já s tím nemám problém a dokonce si říkám, že mám takovýto dětský tušení, o čem by to mohlo být a na konci je poslední. Ale tak mě to je sympatický. A na druhou stranu já jsem do toho tak samozřejmě nakouk a viděl jsem, jak píšete třeba mamince z Karlových Varů a to se mi zdálo hezký. Tatínkovi. Nebo tatínkovi. To bylo tatínkovi do nebe. Tatínkovi do nebe, no. A já, protože jsem pana tatínka znal, možná to u mě sehrálo určitou roli, tak mě to taky trošku dojalo. Jo, tak to mě. No a prosím vás, vy prý vzpomínáte na tatínka vařením taky. Jo, to jo. Jo. To jo. To mě třeba hrozně překvapilo, když jsme to jako redigovali tu knížku, kolik tam je věcí v jídle a o vaření. Fakt jsem byla sama zaskočená, jak velký téma to pro mě je. I když jako to mám ráda, to vím, ale jak moc jsem o tom psala. A tady to téma je, to měl náš táta celoživotně, že vlastně miloval svoji babičku a přivolával si ji tak, jako když už nežila, že vařil ty jídla, co ona vařila jemu. Ano. A to byla taková rodina prostě jako měšťanská. Oni měli takový, že ve čtvrtek je tohle, v pátek je tohle, aha, v sobotu tohle, takže měli takový jako meníčka a on to vlastně... To jako držoval, reprodukoval, jako, že byly ty sestavy, ne že by to dodržoval v těch dnech, ale jako, že když je gulášová polívka, svítek s jahodama, něco, nebo jaký byly ty kombinace, koprovka a k tomu bylo, já nevím, zase nějaký moučník, který mu na tom vždycky dělala, takhle si ji přivolával a ono to funguje. A vy si takhle přivoláváte pana otce? Jo. No já nemám jak si přivolat svoje rodiče. Nevážně. No to neumím. A já, kdybych si to uvařil sám, tak to by bylo něco tak odpudivýho, že bych se bál, že urazím, takže... A vydírání znáte? S jídlem? Ne, mezi sebou takový to, co se práskne rodičům a tak. To jste neměli? My jsme neměli co prásk, jako spíš rodiče reagovali tak jako... No ne, tak ale že jo, že se řeklo, jestli nechceš, abych to řekl, tak jdi umejt nádobí. Že ono by se nic nestalo, kdyby jsme něco řekli. Ne. Byste neměli vůbec jako materiál na vydírání? No ne, my jsme měli tak strašně jako benevolentní rodiče. Já mám pocit, že vždycky, když jsme se takhle nějak třeba projevili, tak jim to přišlo strašně vtipný, jako že... No, ale podívej na ně, oni... Jako jste rozbili takhle... okna, oni... No, fakt, ale... Opravdu? Oni se z nás radovali. Jak třeba, když Eťa dostala nějaký špatný známky na základní škole a paní učitelka se zavolala, mámo, to tam snídě vyřídit, tak máma jí tam přišla vysvětlit, že Ester stejně jako z chemie to bylo, že jo? Že Ester neuvažuje o tom, že by do budoucna se živila chemii, takže jí to vůbec nezajímá, ale, jaký má známky. Takže jako, co jde? No ale tak vy říkáte sama, když přinesla nějaký, tak ona Ester měla asi jinak docela dobrý známky, že jo? No, tak to už ta chemie je těžká, ona měla dobrý známky, ale tak... Jo, no tak já, mě to neříkaj, já z chemie propad, mě nemusíte školit tady. Ale oni ty kluci zlobí jinak, tam jsou jiný problémy, to uvidíte. No ale já zase třeba teda ten můj Bruno jako přijde zodpovědný, sám všechno udělá. Kolik mu je? 11. No za to Stelinka. A Bruno je takhle zodpovědný, všechno udělá. Mm-hmm. Pozor, oni jsou tyhle typy, co tak doma působí. A pak jim najdou pistol pod postelí nebo něco. Já bych spíš sázala na Stelinku. Jo, spíš. Dobře, tak teďko bych vás, Lelo, poprosil, teď bude čas pro vás na to kreslení. A my si sem zatím pozveme další hosty. Aňa a Lela Geislerovi.